že bych tato, takže bych ty uřízní hlavičky a přivezl bych to se na to, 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 na co to tam je? Se jdem podívat do zámecké zahrady. Pejska nemáme. Tak tam nemůžeme. Tam se může jenom se psem. Hele, trpajzlík. A nemá ruce. Vypadá, když pracuje, koukáme. I nohu má nějakou pochroumanou, chudák. Asi se upracoval. Co tady je, hub? Neznám tyhle houby. I na sobě Jaroušek kouká. Taky sochy tady. Mají to tady ještě takový nedodělaný malinko. Tamhle jsou nějaký zvířátka. Rohatý. Jsou zvědaví, koukají na nás. Jestli nemáme něco dobrýho. Je to tady cítit. Ovečkama. A už se zbíhají. Nemáme žádný rohlík. Nemáme, no. Zámek. Jsou soší. Ovečky už přicházejí. Ale vidějí, že nic nemáme, bohužel. Jsme s tím nepočítali. Ne, já vím, že ne. Tak se nezlobte. Nezlobíte se? Zlobíte se? Neříkají nic. Je vám to jedno? Holky, je vám to jedno? Zajímavá tady ta. Jasně, jasně. Tam přímo, jak je. Au, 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 to byli, počkej. Počkej, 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 dobře. Místní macek. Určitě. Jo. Král zrovna přijel s královnou. No. Takže nahoru, říkal pan domácí. Jste se více vpravo v zábradlí. Že jsem říkal na začátku, že se tady v těch interiérech vlastně nic nezachovalo původního, ale přece jenom několik věcí, ano. Vy jste to dobře přenášelo z místnosti do místnosti, prošlo se různými dveřmi a ty, když si majitel
samozřejmě, na malou chvíli vyhledne to, už to bylo utkáno. Tak a my odcházíme, jedeme směr Hradec Králové. Kutečko už nás čeká. Trošku nádheru parkoviště. A tady se může parkovat.